od 3.10. je v prodeji limitovaný merch s Felicí. Máme jak trička nebo mikiny, plus ke každé objednávce dostanete set samolepek a podpisovou kartičku zdarma. To hlavní je ale, že každým nákupem, ať už trička nebo mikiny, tak přispějete na budoucí content a content, který v Česku nikdo nedělá. Všechny peníze z tohohle merče vezmu a koupím další auto, s kterým budeme dělat další videa. Já už vím, co to bude za auto, ale abych vám neskazil překvapení, tak vám to ještě neřeknu, ale věřte mi, bude to stát za to. Cena auta je přes 100 000 korun bez počítání všech úprav a videí okolo. S tím, že každý, kdo si tenhle ten limitovaný merch objedná, tak jeho jméno bude přímo napsaný na tom dalším autě. A takto, když se podíváte pak na jakýkoliv video s tím autem, tak se tam uvidíte a víte, že jste pomohli zrealizovat tyhle videa. Protože upřímně, bez vás bych tohle určitě nemohl nikdy dělat. Protože tyhle videa, co točíme, tak často financuju i z vlastní kapsy, jenom protože nás to extrémně baví a hlavně vás to baví sledovat. Za což vám extrémně děkuju. Merch se bude prodávat pouze 10 dní a prodej se ukončí 13.10.2023 o půlnoci a pak už nikdy nebude možný si ho koupit znova. Tak udíkej na vitekshop.cz, aby si koupit tenhle limitovaný merch a my jdeme na video. Upřímně, tohle to bude asi jeden z těch nejšílenějších nápadů, který jsem kdy udělal a který jsem vůbec kdy měl. Týden zpátky s kamarádem Michalem a s mojí sestřenicí Sárou. Koukáte na tohle video, zdravím vás. Čau. Tak jsme seděli tady u nás doma, popíjeli jsme, jo. A mezi tím, co jsme se takhle bavili, tak jsem jim ukázal právě tenhle ten nový design Felicie, který si můžete koupit na vitekshop.cz pouze do 13.10. pak už nikdy nebude. A ukázal jsem jim to jako prvním a řekli, že to je naprosto skvělý design, že se jim extrémně líbí a Michal říkal, tyjo, tohle bych si klidně nechal vytetovat, jakože vypadá to fakt dobře. A když se na to kouknete, tak je to prostě takový celý kreslený, jo, prostě funny, ha, ha, ha. A já jsem se tak zastavil, říkám, vytetovat? No a uběhl týden a my jsme dneska tady. Za chvíli mám být u Aleše, který mě déle chce ostříhat a potom tak se jde Michal tetovat. Co se to děje? Ještě není nic záživnýho. Dobrý, dobrý, dobrý. Já furt nemůžu věřit, jako do toho jde, jako dobrovolně. I'm dying. Ne, pojď, pojď. Jo, dobrý, pojď. Nejlepší věc. A teď se cítím jako doktora. Jo, to bude, bude. Dobrý, dobrý. Au. Čiši, co to děje, co to děje? Co jsi v pohodě, jenom díváš? Už jenom dívám. Jde mu to zbatý třeba. Kdyma nerozesím. Pak už jsi na nohu. Bam, bam, she wanna flip for the ground. Bust up, baby, sabe who I am. So she wanna do it all on cam. Like, hold up, sabe how to hold up, hold up. Soon as we done. Bolí to? Tak, co? Mráček, už je hotovej. No, tak hotovo. Dobrý, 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 dobrý. Papi te paga los biles, pero quiero todo lo tuyo. Prefieres hacerlo conmigo, que siempre lo hacemos bien duro. I bought a Benz, straight from the trap. I don't like paying no taxes. I don't need friends, solo una mami. Papi te enseño. Jak už se to rýsuje, tak to vypadá líp, ještě než jsem čekal, ale. Fakt, ale. Bude velký, jsi odvážnej. Ty vole, ani nevíš. Michal tak se teďka tetuje, my jsme šli se Sárou rychle vybrat peníze, až můžeme zaplatit a jsem zvědavý, jak to dopadne. To je blázen. She keep it G, she keep it tranky, but she be down with the sick. Ay, me and my chick, we got a chick, yeah we see her like a pet. Ay, EBK if you want. Počkej, to nevypadá vůbec špatně. Nevypadá to špatně. A to je krává Felicie. To je fakt dobrý. To je hodně mbení. Dobrý, dobrý. Aby jsme drželi partu, musíme mít taky tetování. Je to tam? Tam umíráš, já si dám taky tetování. Oh. No, tímhle se můžeme živit. Dobrý, ty brďo. Dobrý, dobrý. Neukaz mi to mámě. Ukáž? Já jsem to rozbil. Jo. Takhle, já mám minimálně jako nejkreativnější. Jo, jako. A jo, to je sranda, víte. Já jsem ho rozbil, vole. Náročný natáčení dneska, náročný video. Paper boy, I'm a paper route, tell him six down on my back. I'm a old soul like my dad. Oh. To bolí takhle, jo, tak? My old girl's still a fan. Yo girl at the live show, so don't act like I ain't the man. I'm kicking my feet up, get frank like a Aretha. To je skvělý. A to obrovský, ty vole, je to fakt velký. Já to nevidím. Není to tvoje největší tetování, co máš? Ty vole, asi jo. Dobrý. Krása. No hned seš podle mě takový 3% přitažlivější. Jo, jo. Fakt, jako, ta poloha, wow. Tak co si o to myslíš? No tak to je hustý, to je fakt dobrý, ty. Jo? Takže neudělal jsem ti úplně, jako, nechal jsem ti ukecat nějakou obludu tady, jako. Prej ukecat, říkám, ty vole, to byla dobrá kéra. Ukáž, počkej. Hodně dobrý. Ale fakt dobře. Jo, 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 jo. Tak a teď najdi dalšího člověka, aby si to dal na čelo. Prostě. Na čelo? My jak dva letě, to je málo. 2000? Na čelo? 2000 kostiček.
prostě zlata. Cihliček, myslíš? Cihliček. Když mám 2000, tak se to necháš na čoloda. To je furt málo. No, tak nic, to se tady nedomluvíme, no, ale aspoň jedna kérka. It ain't no limit to my vision. Já jsem fakt radost, fakt jako dobrý. Potom, co jsme dokončili tetování, tak já jsem šel zpátky domů a napsal mě Aleš, že si koupil nový auto, že stojí pod barákem, ať se jdu podívat. No a to bych nebyl já, abych nešel. Kamoš, Aleš si koupil Teslu a prej 700 koní, tak jdeme vyzkoušet. A to kde tankuje? Čau. Moje lepší? Jasně. Čau. Počkej, lícování? Hele, lícování, no. Lícování? No. 10 z 10. Jo? Jo. No tak jedám, já se to zvedali. Takže to má koní, 700? 700. Ty vole, ještě to je display jako kráva. Už je nastartováno. Jo, už nás. Jak se to zavírá? Klikou. Dobře. Jako normální auta. Jo, to zase to není jiná. Jo, to není. Já tady ti připoutám. Slyšel jsi, že to nastartování. Jo, dobrý zvuk. Tohle moje auto. Já jako dobrý říct, že jsem nikdy žádný jako Tesla nejel. Já jsem podle mě v žádném autě, co měl 700 koní. Takže premiéra. Podívej, jak je to tichý. Vytuduj to trošku. Poštuduju. Dobrý. Jo. Hele, kolega zrovna. Kolega. Nezdravíte se? Jako třeba motorkáři? Jenom SK se zdraví. Jenom SK, jo, jasně. Teď ti musím zahřát baterku. Co dělá jak? Kámo, já jsem to nečekal. Ty vole, ty se zbláznil. Tak mě slezli vlasy všechny, co mě ostříhalo. Polička, najde to. Ty vole. Ty to bylo jenom 600 koní teda. Jo. Jo. Počkej, teď jsem připravený. Držím se. Z 0 na 50. Jo, jasně. 150. Tak dobrý. Tak dobrý. Má čtvrtka plynu. Jo, měl jsi nějaký auto, co bylo víc? Absolutně ne. A to je hrozný, vole, protože necítíš nic, vůbec nic neslyšíš, a to je, nic. No to je právě úplně jako šílený. A hlavně to jede furt, hned furt. A furt, to kikne prostě. A... Mazec. Jo, tak čum, hele, vedle nás C63S. Tak, pojď, drag race. Vyzvi ho, hned. Já ani zakřič. Dáme závod. Tomá, jdeš. Závod, dobře. Nespadne telefon, podle mě, ale. Nespadne. Držím ho pevně. Tak, takže na zelenou pěkně jede. Čau! Ty krou! Potřebu Teslu. Já ti to půjčím, mohu teď. Já se potřebuji vstoupit. Nebyla to špatně. To zbyl tady, to byl mladý. Ale z nějakého důvodu se rozhodl půjčit tohleto vozidlo. Nevím, proč to děláš, kámo, fakt ne. Já jsem jistý. Já jsem to trošku nastavil. To je bezpečný auto, neboj. No a jak se to ovládá? To je Mercedes. To je Mercedes. To je pláčka od Mercedesu. Komplet se interiér je Mercedes a podvozek je Toyota. Fakt? Jo. Teď už můžu jet. Jo. A jedeš. Dobře. Nikdy jsem neřídil žádný elektro nebo nic podobného, jo? Takže začneme jen v klidu, jo? Začneme v klidu. Jako ze spolice to ještě horší. No tak to je příšernost. Já jsem přemýšlel na Teslu jako třeba 300 koní, ne? 700 bylo. Já bych to hned vyždímal, abych takhle jel, ale furt no, takhle. To, ale jako když jsem to ždímal, tak jsem najel 220, no. Musím někde zkusit dát launch control pěkně. Já to potřebuji zažít z místa spolujezdce. Co jsi ještě nezažil? A je to pohodlný, vy? To mega dobrý. Na to, že jsme na nejtvrdším podvozku. Počkej, jak pojedeme na letiště? Launch control, jo? Ale nejenom se šlápnout. Ne, se šlápí na plnou brzdu, máš ty plyn. To nebyl launch control. Nebyl? Ne. Ten pás je úplně ale je. Plná brzda, plný plyn, počkáš. Jo. A člověk, no to furt jede, to furt jede, kámo. No tak to je geniální. To je masakr. To je geniální. Upřímně, včerejší den byl naprosto crazy. Ale že jako naprosto, co se to děje? Michal má tetování. Naprosto geniální, teďka vždycky, když ho uvidím, tak prostě vzpomenu se na ten merch a budeme mečovat. Nádhera. Projel jsem se v Tesle, která má přes 700 koní. Wow. Každopádně to už bylo pro dnešní video všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr na tomhle kanál, kdo ještě nemá. Běžte na vitekshop.cz si koupit tuhle limitovanou edici. Tuhle limitovanou edici si můžete koupit pouze do 13.10. Máme tyhle černý mikiny nebo bílý trička. Všechno tak tady balíme se Sárou doma a ke každý objednávce dostanete jak set samolepek s tím designem, tak podpisovou kartičku vlastnoručně podepsanou ode mě. A vidíme se u dalšího videa, který bude ještě o trošku speciálnější. Víc už vám neprozradím.